Takže ahoj, já vás chci přivítat u mýho úplně prvního videa. Mýho kanálu Original Look for Every You, což je zkráceně OLFEJ. Jo, nějak tak. A já bych se vám teda chtěla představit, já jsem Anča Klausnerová a je mi tak nějak 14 let a řeknu vám, že nějaký ty extra stínový, neonový líčení a smoky eyes, na to nemám prostě potřebný věcičky a nějaký štětce a blending brush. Řeknu vám, že o líčení se hrozně zajímám a obdivuju slečnu z Get the Look, Lou, jak se jí takhle, jako prostě lidskou Lou, jak se jí říká. A jako neumím dělat ty videa tak úžasný, jako má ona. To jsou moje úplně první videa a vlastně já jsem se rozhodla jako dělat většinou ty nákupy a novinky, prostě ty recenze, podle ní objevy a přešlapy, ale nechci to tak nazývat, já se nechci opičit. To je jediný, co já prostě nechci. A vlastně jsem si teda na YouTubeku vlastně ten svůj kanál pod jménem Anna Klausnerová, já to s tím ještě neumím. Takže budu tak nějak dělat hlavně ty recenze, budu nakupovat, ale budu dělat takový ty denní líčení a většinou s těma hnědýma stínama. Nečekejte ode mě nějaký neonový praštěný pátky s oranžovou anebo melounový líčení, jako to má ta Lou. To prostě já nedokážu. Věřte mi, že já se svýma štětičkama tohleto vůbec nedokážu. Tak jenom jako to chci takhle představit, make-upu mám málo, to jsou prostě takový ty hnědý stínečky, většinou tam mám tušku na oči, 2 řasenky, což já jsem úchyl na řasenky. A pak tam mám make-up, tónovačku, pudr, štětec na make-up. Tvářenku a bronzer já nepoužívám. Já vím, že potom vypadám jako totálně padlá omítka, ale s tvářenkou, já když si nanesu se svou nešikovností na tvářenku, tak vypadám jako Marfuša z Mrazíka. Já se s tím ještě potřebuju naučit. Trošičku s tou tvářenkou. Líčit se samozřejmě umím, ale tvářenku ještě neumím, nemám na to takový dobrý štětce. Já si potřebuju rozhodně koupit dobrý štětec na tvářenku a dobrou nerozpadlou mě sedící tvářenku. Moje první tvářenka byla nehorázný přešlap, protože já jsem vlastně zkoušela, jaká mi sedí a vzala jsem si takovou mavší oranžovo-růžovou a bylo to na mě hodně vidět a pak jsem se už neodvážila koupit si další. Takže tak já vám teda budu nějak průběžně na to YouTubeko házet nějaký videa, jakožto recenze a takový ty krávovinky, s prominutím, pardon. A nějak jsem se vám takhle jako bych chtěla představit, rozhodně nějaký extra zkušenosti jako ty starší holky nemám, ale chci vám jenom ukázat, jak se tak denně líčím já, chci dělat takový ty recenze, chci dělat nákupy a novinky. Rozhodně se nebudu pokoušet o neonový smoky eyes, to ani za boha ne. Takže doufám, že se ty moje videa, ty moje takový krávovinky budou líbit a budu vám prostě natáčet, co jako ne, co mě extra napadne, ale to, co bych prostě chtěla, abyste viděli. Tak doufám, že se vám to nějak bude líbit, ten můj kanál. Budu vám tam házet prostě ty, jak už jsem hodněkrát říkala, videa a nějak, já nechci, abyste mě nějak extra posuzovali jenom z tohohle videa. Já vám jenom říkám, že se tady nebudu pokoušet o nějaký cut crease make-up a takový ty, jako má třeba tady slečna z Get the Look, anebo tady slečna pod jménem Krystalka 89. To já taky hrozně miluji. A rozhodně nemám takový ty věci od Meku a takovýhle, jo. Takže snad se vám teda ty moje videa budou líbit a doufám, že se vám budou líbit i já. Tak ahoj.